jsi strašně napjatý, předpokládám. Ano. Jo, ano. Jsem ověřená, předala tu největší cenu, což je tenhle diplom, který si doma pěkně schováte. A až budete stařečkové, tak se budete dívat, jak krásně jste recitovali, když jste chodili ještě do základní školy. Tak doufám, že všichni si ten krásný výkon schováte. Takže jestli jste napětí a začnu od starší, tak jedné si trošku ještě budeme napínat. Takže prosím vás, je možné, že někde jsou i dva vítězové. Takže zrovna teď držím u sebe dvě třetí místa. Pak v kategorii čtvrté a páté třídy získává třetí místo Patricie Pánová. A není sama, krásně s ním postav, protože ještě jedno třetí místo získává i Natálie Prokopová. A děvčata dostávají krásné knížky, takže budou jarní prázdniny a mohou si budou číst. Takže ještě jednou jim zapomínám. Druhé místo už máme pouze jedno, dívám se správným směrem, je to Tereska Panečková. Krásně se zasněj na... A přidáme vítěze. Všichni zaplskáme. Vůbec netuším, kolik hlasů dostal na ten vítěz, ale určitě si myslím, že si to zaslouží, že i mně se líbil nejvíc. Takže vítězem kategorie 4. a 5. třídy je Jan Strážnice. Tam je správně stěnou výhodu zpěří. Všichni opět. Očekáváme další vítěze a zase vidíte, mám prostě dvě třetí místa. Takže, a byla to kategorie první až třetí třída. Asi to bylo moc těžké rozhodování, protože opravdu tři děti recitovali na třetím místě a moc se líbili porotě. Takže, jedno třetí místo dostává David Škrava.
chłopaków. Także pierwsze miejsce zyskała Simonka Piotr. A budeme se zase učit.